Pane Veselý, dlouho to vypadalo, že budeme společně těžko hledat něco, s čím byste měl být spokojený v dnešním zápase. Nakonec jsme našli. Máte bod? No, já bych s vámi úplně nesouhlasil. Začátek zápasu si myslím, že jsme tam měli aktivitu. Samozřejmě postupem času Baník tam měl tlak 20-minutový, kdy nás opravdu přitlačil. My jsme to paradoxně přežili, pak jsme, bych řekl, vyrovnali hru a v takové té hlubší pasáži jsme inkasovali branku, což samozřejmě Baník nakoplo, pak tam měl ještě další situace, takže ten první poločas šel jako za Baníkem, ale já si troufám říct, že druhý poločas jsme určitě i byli nebezpečnější a vytvářeli jsme se na nebezpečné situace. Samozřejmě dneska šlo hodně faktorů proti nám, stejně pro mě jsme penaltu, zbytečná červená karta, všechno tohle by jiný tým si myslím položilo. Zraněný golman a i tak se z takového zápasu jako vyhrabat za remízu, tak je za mě jako skvělý a ty hráči mají absolutorium, protože ať už kondičně, tak už i takticky to zvládli. Několikrát jsme sahali, ať už do rozestavení, tak už i do nějakých pohybů hráčů a střílející hráči nám to dneska strašně zvedli a to je pro nás strašně cenný, tak můžeme se od toho odrazit dál. Určitě tady na Baníku ten bod je cenný vzhledem k tomu vývoji utkání. Chci se vrátit a dotknout těch změn v rozestavení. Ono jich v průběhu druhého poločasu bylo dost. Která konkrétně podle vás měla na vývoj zápasu největší vliv? Já si myslím, že i do toho druhého poločasu jsme to líp trefili, ale ono to nebylo v rozestavení, že i ti noví hráči, co přišli, tam přinesli potřebný entuziasmus a hlavně bych řekl, že nám chybělo první poločas, že se nám dařilo nahoře udržet míč, že jsme ztráceli jednoduchý míče, měli jsme dobrý zisky, v přechodu jsme tam vlastně přecházeli do přečíslení, ale bohužel vlastně jsme z toho nebyli moc nebezpeční. Teďka jsme byli schopni za první i v určité fázi Baník překombinovat a za druhý jsme udrželi balón a byli jsme nebezpeční. Z toho rezultovala i ta penalta, i další situace a říkám, může to být možná i tou změnou rozestavení a i tou typologií hráčů, asi se to potkalo. Pak samozřejmě jsme museli reagovat, že jsme hráli na velký riziko, když jsme prohrávali, mohli jsme dostat z nějakého breaku gól, to samozřejmě jasný, ale nebylo na co čekat, tak jsme tam dávali ofenzivní hráče a snažili jsme se hrát, vlastně už jsme hráli tady bez obránce, už jsme hráli na maximální riziko. Před zápasem jsme se mimo kameru bavili o Davidu Hufovi. Říkal jste, že věříte, že by vám mohl pomoct jako Žolík? No, tak říkal jsem zase, kam jsem si to trošku prosadil, trošku tam padaly jiný jména, já jsem už říkal od včerejška, že dneska dá jako střídající gól. On ještě není úplně připravený na to, protože s náma trénuje krátce. Samozřejmě víme, že jeho devíza je dávat góly, my máme problém s dáváním gólu, tak nebyl důvod ho tam nedat. Samozřejmě to vyloučení i to zranění golmana nám sebralo jedno okno, měl jsem trošku jiný plán s ním, měl tam i dřív, ale pak jsme si museli nechat jedno střídání, kdyby se něco stalo, takže to bylo složitý, ale určitě proto jsme ho brali, aby dával góly a samozřejmě i tím, že Puška se nechal hloupě vyloučit a bude mít podle mě další trest, tak já věřím, že dostane víc šancí a že ukáže, že ty góly vždycky dával.